Moje meno je Deli, toto je Barber Talk a dneska vás čaká Markus Barbershop. Čau Markus, ja ťa vítam v Barber Talku. Povedz nám niečo o sebe, kto si, odkiaľ si. Ahoj, tak vítej. U mňa v barbershopu ja som Marek, alias Markus. A tohle je Markus Barbershop a vlastne pracoval som predtým v barbershopu, vlastne v prvním barbershopu, co bylo tady v Praze. Tam som byl 3 roky a už vlastne od školy som si predstavoval prostě takový to svoje malý útulný místečko, kde je to prostě hlavne pro lidi, takový přátelský a nic jako noble, nic, kde by se lidi cítili jako, že tam nepatří nebo tak. A tak jsem si to otevřel, zařídil jsem si to tady a tak si tady žiju. Ako dlho stříháš? Hele, takže byly to 3 roky v tom barbershopu, ty mi dali asi nejvíc. Předtím jsem byl chvilku v kadeřku, v obchodním centru, ale tam to nebylo nic moc. A 3 roky školy předtím. Tak si celkom fresh. Ja sa te spýtam, my si hovoril o tom, že si to tu celé robil sám, dával si to celé do poriadku, chcel si mať svoj vlastný sen, povedzme o tom bližšie, celé si to dával do poriadku, akože čo sa týka nejakých stolov, stien a podobných vecí? Hele, takže hlavne to šlo o ty steny, pretože on tady byl předtím bar, že som si prišiel a proste smrdilo to tady od kouře a tohle to, takže vlastne všechny steny úplne oškrábať, to je práce strašná. A no, vymaloval jsem se to tady vlastně tak, jak jsem chtěl, jako jakou barvou a kde a co. A ten stůl, to jsem musel objednat samozřejmě, že jo, od truhláře nějakého, co mi to zhotovilo vlastně na míru. Recepci jsme si stavili s bráchou vlastně. Postavili jsme ho trošku nakřivo, jako chtěli jsme, aby to bylo jenom z těch střihel, víš co, jako takový přírodní. No, tak jsme ho postavili trošku nakřivo, tak jsme to museli obložit jakoby tím obkladem. Ale jako prá to v pohodě. Ja musím povedať, že to vyzerá celkom dobre. Takže, 3 roky si strávil predtým v barbershope, teraz to robíš sám. Tam si asi prežil nejaké školenia a podobné veci? No, to bylo to tak, ja som tam žádal o práci a to bylo, to měli teprve dvě pobočky, teďka mají už třetí a zrovna nikoho nehledali. A pak se otvírala třetí pobočka. No a někdo jim jsem odešel nebo něco takového a chtěli někoho hrozně narychle. A měli na mě kontakt a věděli, že stříhám dobře. Tak mi zavolali a začal se tam stříhat jenom tak na týden, jako na záskok. Protože jsem byl už domluvený na nějaký, někam jinam, že půjdu pracovat. Ale vlastně se mi tam zalíbilo po tom týdnu a oni řekli, jestli tam nechci pracovat, tak jsem tam začal pracovat. A vlastně školil mě tam ten vedoucí, který mě vlastně jako utvořil. No a a vlastně školím se pořád, že jo, jak pracuješ, tak se furt učíš. Chodíš na nějaké jiné školenia, víš, popri tom bol tu Julius, případně někam jinde do zahraničí a do jiných barbershopů. Ale ten Julius, ten mi úplně utek, to vůbec jsem to zjistil až jako z nějakých těch videí pozdě. Ale hlavně, což ti asi řeknou všichni barbři na YouTube, na Instagram, že vlastně člověk může někam odletět do Anglie, že jo, na týden, ale může se na to taky podívat online, jako samozřejmě nemůže do toho nějak zasahovat, ptát se toho barbra na něco, ale vidí to samý, co jim tam on říká. Může si to v klidu stopnout, že jo, pustit si to znova a podívat se na to všechno. Což je vlastně hlavně na tom YouTube a na tom internetu, no, se učím ty nové věci. Zatím to pracuješ sám, pokud jsem pochopil. Hledáš nějakých lidí, budeš si jich vědět zaškolit sám? No, chtěl bych si najít pak nějaký lidi, zaškolit si je určitě. Nechci, aby mi tady hned pracovali a nevěděli, do čeho šánout a tak. Možná bych to dělal, že by člověk měl nějaký junior card, který by byl třeba za půlku, za začátku a zaučil bych je a oni, ty lidi by to věděli, že se objednávají k někomu takhle, měli by to levnější. Ale ještě mám na to čas, protože jsem tady otevřený teprve druhý měsíc, takže ještě nemám tolik lidí na to, abych mohl tady uživit někoho jiného a i sebe. Na to, že tu máš druhý mesiac a som na teba počul strašne dobré referencie od rôznych barbrov, čo mi dali na teba tip. Pozeral som tvoje práce. Ja myslím povedať, že dobre pracuješ. Čo sa týka toho školenia, tých ľudí, čo by si potreboval, je ti jedno, či to je chalán, baba, máš s tým nejaký problém,
Ale je mi to jedno docela. Vlastně, jestli bude dobrá, tak... OK, to chápem. A čo sa týka aj babských strihov, strihaš ešte nejaké ženské alebo vôbec vo svojom súkromnom čase? Ale nestrihám, strihám mámu. Občas. Pozdrav mamu. Jo. Občas strihnu nejakú holku, třeba přítelky som ustříhal. Ale jednou som ustříhal kámošku a nebyla z toho moc nadšená, no, tak asi zůstanu u těch chlapů. Jasne, ja to chápem. Čo ešte robíš okrem toho, že strihaš a holíš brady? Tvoje záujmy mimo barbershop. Čo robíš okrem toho? Hele, tak väčšinou sa tak poflakujú s kámošem. No. Takže tvoj voľný čas väčšinou tráviš v šope. Typujem, keďže to je tvoje, takže si to asi varený pečený. Ako často si tu robíš tu aj mimo pracovnú dobu? Hele, v tuhle chvíli som tady fakt každý den, dá se říct od pondělí do pátku, od 9 od rána do 6 do 7 do večera, záleží podle lidí, no. Takže potom už jsem takový vyčerpaný, že jdu domů, smrknu se na nějaký seriál, jdu spát a jdu zase do práce. Ale jako nějak mi to nevadí. A o víkendu třeba jedu někam na nějaký výlet nebo něco do přírody. Aké je to pocit robiť sám sebe šéfa? Doteraz, čo som robil rozhovory s chlanmi, tak väčšinou u niekoho pracovali, mali postaranou tieto veci. Je to, čo si hovoril, ten tvoj sen. Je to ako super, cítiš sa dobre, vieš čo ďalej, máš nejakú víziu do budúcna. Teraz si hovoril, že si 2 mesiace otvorený. Čo ťa čaká? Jako, je to dobrý, ale má to svoje výhody i nevýhody vlastne. Taky jsem byl, když jsem byl zaměstnaný, taky to bylo v pohodě, měl jsem tam svoji partu lidí, vlastně byla sranda. Teď jsem tady sám, ale zase pokud jsem s těma zákazníkama svýma vlastně. Co tě čeká do budoucna? Co by si chcel robiť jiné? Případně, co by si to chcel jako někam potlačit? Máš tu ještě priestor pre viac ľudí, jak jsi hovoril? Máš to priamo zamerané, že tu chceš iba barbershop, chceš tu nějaký táterov, nějaký jiný plán máš na to? Jako určitě, chtěl bych to jakoby nechat v takovém jako pohodovým jako režimu, jako aby tady nebylo moc lidí nebo tak, ale já to nemám zase tak prostor. Ale určitě tady dalšího člověka vzadu mám taky nějaký prostor. Ze začátku jsem přemýšlel, že bych tam dal kulečník, ale mám na to, on je to hodně malý, že on je třeba potřeba se jako natáhnout tím tágem a tak. Tak ještě uvidím, no, jak se to rozroste. No. Takže hledáš dalšího člověka, to jsme vyřešili, snad se ti někdo ozve, Markus hledá, ozvíte sa, potrebuje a myslím, že sa vám bude dobre pracovať, je to pekné prostredie. Ďalej sa chcem spýtať, kto sa stará o teba? Ja to poznám, keď robím v šope, mám tam kolegu, prípadne chodím niekam inde. Kto sa stará o teba, kam chodíš ty? Ale teďka som sa stříhal asi jednou, co to mám otevřený, protože předtím je stříhal v tom a teďka som tam šel za nima se ostříhat záseku a pokud sa s nima a tak mě tam stříhá kámoš James. Ale přemýšlím, že příště se přijdu ostříhat třeba někam do ciziny nebo takhle, až někam pojedu. Takže bych to zkusil, jak to vypadá jinde a zase na to podíval z pohledu toho zákazníka vlastně. Že přijdeš, oni nevědí, že jsi barber, jako vidět, jak ti uvítá, jak se cítíš při tom, aby se trošku víc vžil jako do toho zákazníka vlastně. Takže tak. Máš nějakou oblíbenou část při stříhaní, například, co tě baví, co je tvoje nejoblíbenější činnost při tom daném procese? Ale nejvíc mě baví asi, když přijde někdo fakt hrozně zarostlej, prostě nestará se o sebe a je mu to úplně jako jedno, řekne ti, udělej si, co chceš, tak prostě úplně ho udělat úplně jinak. A máš nějaké určité věci, co tě strašně baví, jakože stříhat teraz momentálně, či tě baví víc ty fejdy, nějaké dlhšie vlasy a podobné věci? Ale teďka mě začínají víc bavit takový ty další, takový klasičtější další účesy, že prostě strany nůžkama dozadu třeba všechno. Vzadu to může být vyfejdovaný a prostě takový, ne prostě všechno úplně nakrátko, že jo, až sem někam s trojkem, pěšinu a tohle z toho prostě něco jiného, trošku nůžkama jakoby a tak. Takže začínáš zase preferovat to, co se teraz vrácí, ten trend, vnímáš to aj ty dlhšie vlasy? Jo, jo, přesně tak. Pri strihaní preferuješ tyto věci, zmenu člověka. Čo sa týká inej práce, sú veci, ktoré máš fakt najobľúbenejší, nejaký strojček, drobnosti, čo ťa bavia? Jako chtěl bych se taky zkusit jako občas nějaký ten hair tattoo nebo tak něco, ale neměl jsem moc možnosti jako k tomu, moc to lidi nechtějí a nemám kámoše, na kterým by to bylo hezky vidět, nějaký ty černý hezký vlasy. Ale jako spíš prostě hezky ostříhat a tak. Ako vnímáš barber kulturu u nás? Je nějaký posun za posledné roky?
Hovoril, bol si na začiatku v jednom barbershope, pracoval si, videl si, ako sa to vyvíja. A je to tak, no, ako vyvíjí sa to docela dobře. Docela sa mi to líbí, že sa to zase začne vracať, anebo spíš sa to udelá úplne ako nový, lepší, jak to bývá třeba v cizine, že chlapi sa budú stříhat jenom v pánskych holiství vlastne, že už to nebudú brát ako takovou tu nutnosť, ale že sa na to budú třeba i tešiť a že to bude vlastne jejich chvíle. A rozrůstá se to docela rychle, jak všichni vidíme, no. Mám na to kladný názor. OK, spomeneš si nejakú tvoju vtipnú historku spojenú s barberom, s prácou tvojou, prípadne nejakú z detstva, čo máš niekde z holičstva? Hele, tak z detství. Máma mě vždycky nechávala stříhat tady v Dejvicích kadeřnické učiliště. A asi třikrát mě tam šmykli do ucha, to jo. Co ústí, no. A pak je dobrý, že na škole jsem tam vlastně pracoval já. Tak to je takový jako dobrý, já jsem se tam chodil stříhat jako malej, skoro mě tam skalpovali a pak jsem tam stříhal já. Takže to bylo v pohodě. V barberu v tak nám tam chodili takový lidi, kterým si nechceš ani říct ne moc. A jeden se mě zeptal, jestli mu neboholím hrudník, ne, že jo, komu si vždycky sundal tyčko, když jsem ho stříhal, vyklepal si to a prý jsem mu neboholím hrudníka, že to asi ne, on, tak mi to dej a boholil si to tam sám, ne, před těmi všema lidma. A venku procházeli nějaký typky, začali se tomu smát, jako a tak, jako dobrý, tak mi to podal, tak mi bohol aspoň záda, tak jsem mu boholil záda. No to bylo vlastně, že jo, takový jako mafiáni. Chápu. 2 mesiace si otvorený. Kde sa vidíš za 5 rokov? Tady. Akorát s pár lidma pod sebou třeba. No pod sebou nechci úplně být takový ten jako šéf. Jako, chci spíš se s nima jako tykat a tak. A jako, že všechno dobrý. Že tak budeme spíš kámoši. Super, držím palce. Tak nám na záver ešte pre našich divákov môžeš povedať, kde ťa nájdú. Prípadne v akých dňoch, hodinách, či robíš cez víkendy a podobne. Tak jo, ale najdete mě v Dejvicích Národní obrany 16 a zatím od pondělí do pátku od 9 do 6 a lepší je se objednat. Dík. Super, ďakujem Markusovi a držím palce. Všetky tieto veci nájdeš tu, tak na to klikni, začni nás sledovať, odoberať a všetko ostatné. Teším sa na budúce. Čau.